Dnešní zahrada je velmi zajímavá, ale taky velmi těžká. Nachází se hluboko v terénu a my jsme ji rozdělili na 2 terasy. První terasa je pohledová a venkovní kuchyň. Pohledová kvůli tomu, že se nachází blízko obývacího pokoje. V obývacím pokoji se nachází dřevěná stěna, na které je televize. A tento zajímavý plastický prvek jsem se snažila dotáhnout i do zahrady. A tady zrovna ho Milan vyrábí. Bude ještě podsvícený, takže to bude velmi zajímavý a efektní. Sedíte v obývacím pokoji, na jedné straně vidíte dřevěnou stěnu, vyhlídnete ven do zahrady a vidíte druhou podobnou. Takže tím jsem propojila exteriér s interiérem. Před dřevěnou stěnou se bude tady nacházet stříhaná solitera. A možná v budoucnosti se majitel rozhodne pro promítací plátno. A protože je to i venkovní kuchyně, nachází se tady altán. Ale ten altán je ještě takový jako nedodělaný, proto Milan má hlavní úkol tento altán vytuningovat. A použije industriální prvky, které doladí s takovým dřevěným materiálem. Vystaví tam bar, obloží, bude to krásně svítit. A na terase se bude ještě nacházet opět Milanem vyrobený dřevěný stůl. Ale aby jsem těch dřevěných prvků neměla příliš mnoho, bude to doladěný kovovýma židličkama, které budou ale velmi, velmi moderní a barevný. Na tuto terasu jsem navrhla zvýšený záhon, protože je třeba opticky snížit vysokou gabionovou zeď, dosahuje až 3 metry. A konečně je tady taky práce pro roba. Do zvýšeného záhonu jsem navrhla rostliny, které jsou do polostínu. Budou se tady vyskytovat barevné trávy a hlavně solitera. A důležitým prvkem je tady andezitová skalka, která propojí tuto terasu s terasou vyšší. A nacházím se už v úrovni střechy a je tady druhá terasa. Jediné, co se tady nacházelo, byla růžová sprcha, ale tu hodlám zakrýt pomocí bambusu. A hlavní, co tady bude na této terase, je ohniště a plocha okolo něj. Bude tady vybudovaná lavice a polštářky žluté a šedivé mi propojí spodní terasu s vrchní. Je to neuveriteľné, ale sme vo finále. Vďaka usilovnosti celého tímu je dnešná premena dokončená a myslím si, že sa je na čo pozerať. Každá terasa má svoje čaro a je určená pre iný druh relaxu. Keď elektrikár zapojí všetko LED podsvietenie, bude výsledok stáť za to. Záhrada pôsobí veľmi príjemným dojmom, je elegantná a svieža. Ak by som mal použiť len jedno slovo na opísanie toho, ako vyzerala záhrada pred premenou a teraz, tak by som povedal, že omladla. Ale či sa táto premena bude páčiť aj majiteľovi a či sme splnili jeho očakávania, to nám už o malú chvíľočku povie on sám. Držíme si palce a poďme na to. Vracíme se na zahradu, kterou jsme realizovali na jaře. Každá z teras má nějaké téma a užívání. První je přímo u domu a je zde velká terasa s jídelním stolem a altánem. O poschodí výš se nachází sprcha a hlavně velká lavice u otevřeného ohně. Třetí část je relaxační s 2 lehátky. Na všech už zrealizovaných plochách je vidět, jak vše funguje a roste k velké spokojenosti pana majitele. A teď se podíváme, co nás čeká dnes. Bude to 4. a poslední 5. terasa na samém vrcholu zahrady. Původně se tady pěstovalo, byly tady užitkové záhony. Ty jsme zrušili a vybudujeme zde posezení pod atypickou pergolou se zavěšeným stolem. Bude zde taky zvýšený záhon, kde zasadíme fíkovník a ten společně s vinnou révou dotvoří místo, kam si domácí dojdou vypít svoji skleničku vína. Samozřejmě tomu přizpůsobíme i ostatní výsadbu. V poslední části, a to nejvrchnější, jsou už ovocné stromy. Tuto část jen vyčistíme a pokryjeme rozchodníkovým kobercem pro snadnější údržbu. Vzpomínáte si, že jsme na spodní terase instalovali dřevěnou stěnu? Je podsvícená jako stěna v interiéru a tím jsme tyto části propojili. Hledala jsem nějaký další spojovací prvek, který bude společný pro všechny úrovně. A našla jsem po vzájemné dohodě s panem majitelem solární kulatá světla a ty rozmístím po všech terasách. Už se těším, jak svítící stěny, solární osvětlení rozzáří celou zahradu a budou krásným doplňkem celého domu.
Pozrime sa teraz spoločne, ako záhrada vyzerala pred našim príchodom a po našej realizácii. To, že prešla premenou, je očividné. Ovocné dreviny sme ponechali, ale trávnik sme vymenili za bezúdržbovú variantu rozchodníkov. Pre majiteľov sme vyrobili nové sedenie a priestor, ktorý bude plný farieb. A čo na túto zmenu povie pán domáci?